Pokec. Nedávno jsem mi doporučil video, ve kterém někdo řekl tisíckrát pokec. Mně se to líbilo, takže jsem to posunul o level výš a vyzval jsem na Instagramu všechny své sledující. Kdo první řekne 100 tisíckrát pokec, vyhrává. Zatímco vyhraje, přejdu kamkoliv po Československu, strávím s ním den, dostane nějaký překvapení, který mám pro něj přichystaný a na to překvapko si musíte ještě počkat. Pokec. OK, lidi už začali počítat. Kdo zatím vůbec vede? Kopec. To ona neříká pokec, ale kopec. Počkej. Ne. Ono to není tak jednoduchý říkat, jo. Dáme pokec? Hele, to bude mnohem náročnější, než jsem čekal. OK, první stovka. Každopádně ještě tisíckrát tolik a už to mám hotový. Jo, už jenom tisíckrát tolik, to je úplně v pohodě. To chci zkusit, už to dělám 7 minut. Halo, vole, 100 tisíc. Ona v fradečku, to je po 7 minutách. Jako víš, že říct 100 tisíckrát pokec zabere třeba tak 25 hodin? Já se... Uvidíme, třeba to zvládne. Už to dělám. Nevím. Říct nějaký ty sračky, protože ti nepovedl jazyk. Jdu si říct ty sračky. Z téhle challenge se stal prostě jazykolam, protože nikdo nedokáže říct pokec několikrát za sebou, takže... Strš prskrk. Králo na klára na klavír hrála. Šel za mnou jeden řek a ten mi řek, abych mu řekl, kolik je v Řecku řecký řek, a já mu řekl, že nejsem řek, abych mu řekl, kolik je v Řecku řecký řek. Pudl, prdl, pudr. To potřebu, to je to pokec. Pudl, prdl, pudr. OK, já ty jazykolamy také nechci dělat. Pokec, prdl, pudr. Jo, co si tak vzpomínám, tak jenom říct 10 tisíckrát korona bylo hrozně painful a po tom natáčení jsem se málem zabil, takže že teď někdo počítá do 100 tisíc, pak bude mít asi noční můry a už mě nebude chtít ani vidět, ale tak třeba to někdo zvládne. Tady prostě lipnous, ani nemusí odcházet od stolu a má prostě čepici s pitím, kámo. Nějaký humíček mi psal. Humíček jí napsal. Já jsem, že to byl pravý humy a nějaký fake account. Že to bude trvat. 32 hodin. Jsem tady 10 minut, čekal jsem toho tolik. 32 hodin, no, je to možný jako no, zatím vám se moc nedaří. Teď tady mám tak 100 těch čárek, takže to vydělám, spočítám to a jdu na další papír. Já. Cože? Ne, ona si škrtá to, kolikrát řekla pokec na papír. Takže za prvý bude muset mít takovýhle štos papíru na to, aby prostě napsala 100 tisíckrát čárečku. Ale jak chceš spočítat 100 tisíc pomocí čárek, to ti mrdne? Hej, jako good luck, kam. Tohle je nejvíc based holka z celé České republiky. Jí taky fakt fandím, ty vole. Jdeme, dál. Kdo vyhraje? Pokec. Tisícovka za 20 minut, let's go. Pokec. Máme tady první, co dostala tisícovku za 20 minut, takže ještě 100x 20 minut a jsme tam. OK, Lipnus už dal taky tisícovku. Jinak počítám mnohem víc lidí. Vím, že někdo počítá na TikTok streamu. Zdravím tě, bojovníku. Tvým dnešním úkolem bude říct 100 tisíckrát pokec. Ještě mi psalo hodně lidí, kteří to prostě jenom natáčí, ale že to nestreamujou. Hele, já vím, jak to bude líp. Let's go. Vidíte pokecu v merch? Pokec, doufám, že to ceníš. Yes! Merch crew, kámo! Buď ne! Myslím si, že máme výherce. Vyhrál to on. Končím konec videa, jo? OK. Ale jsem mega rád, že ho máte, jo. Jestli se ptáte, kolikrát jsem to řekla, řekla jsem to asi víc jak 2000krát. Tady asi 1000 a tady další. OK. 2000 není vůbec špatný na to, že musí počítat i ty čárky, protože pospec má teďka nějaký 3000 něco. To není špatný. Pokud se bude držet, tak by to možná mohla zvládnout, ale pak je trošku underdog tady. Uvidíme. My tam prostě spadly ty hodiny, no. Škoda, že to třeba neříkám týden před školou, že bych třeba přišla lásky a nemusela mluvit ve škole. To by bylo skvělý, ale... Prostě imagine, že přijdeš do té školy a že nemůžeš prostě mluvit a všichni se tě ptají, že... Co máš hlasem? Ty bys něco stalo? A ty prostě... Já jsem 100 tisíckrát říkala pokec. To by bylo tak hrozný. Nepustíme si k tomu nějaký video aspoň. Oh, já jsem na to přišel. Tak. Pokec. Ne! Ah! On tam pustil Gandalf Sax parodii, kterou jsem dělal asi v 8. třídě. Jo, to byl prostě před 4 rokama takový super mím. Gandalf Sax. What did he say? Skoro mám 10 tisíc. Umírám. Cože? Ona už má skoro 10 tisíc. Hej, jako jestli pošlete papíry jako důkaz, tak OK, já s tím nemám problém. Tak to je v pohodě, ne, pane Putin? To je v pohodě. Pokec je, ne? Dobrý číslo. Haha, napočítal to funny number. Haha, už to číslo přestává být vtipný.
drinking time, jak říká, zůstaň 12. Drinking time, jak říká, zůstaň 12. Oh, to je cool, že prostě kouká na mě, na ste a takhle. To je fakt nice. Pokec. Hodina 55, ty vole. Pokec. Já jsem dal 10 000. On to zvládl. Přemýšlím, že budu spokojený. Pokec, měl by si z toho vážit, že jsem dal 10k. Mám to jako první oficiálně nahraný, že jsem dal 10 000. Ne, ježiš. Pospec s tímhle bohužel končí, takže možná zbývá jenom ta holka, která se jmenuje Všechno možné tu. A Lipnous, ten kluk. Už jen posledních 5 do 10 750. Bože, trvalo mi to asi 8 hodin. Pokec. Ona taky napočítala přes 10 000. Porazila Pospece, takže by měla být před ním. Uvidíme, kolik dá Lipnous a je hustý, že ona to prostě počítala na papírech, což je neuvěřitelně těžký a hrozně moc práce to dá, ale o to víc to cením. Pokec, ne. On se tam prostě vytáhl nějaký jídlo a u toho dal počítá. That's illegal. Moje huba se musela chokat. On se fr, dal pauzu od počítání a šel prostě na Duolingo. To učit španělsky. O tom nikomu neřekneme, jo? Nikdo to neviděl. On tam určitě čekuje nějaký energiťák, aby vyhrál prostě. Pokec. On už je na 40 tisících. Tak jo, já se to vrátím na 4, teď čo? Teďka musím uznat, že jsme se s Putinem nekoukali celou dobu, ale hodně jsem to procházel. Ukázal bych vám něco v pane, co tam udělal za těch asi 15 hodin, ale on tam nedělá nic, on prostě počítá. Musím trošku očistit, energii, On se ani nedal pauzu na sprchu, on akorát utřel pod papírovýma ubrouskama a prostě jede dál. Ho by nezastavilo ani, kdyby začali prostě bombardovat jeho barák, tak on by byl jakože... Tak dal jsem si na hlavu helmu a podle mě bych měl být v pohodě. Pokec. Crazy. Kukne na jeho meč a jako moc toho to nemá. Kámo, jakže moc toho to nemá, hej. To se mě nedělí prdel. Pokecenej. Neskákej u toho, když říkáš pokecenej. Nedělej to, je to divný. 3, 2, 1, pokecenej. Jo, 100 000 a pokec bude u mě doma, Když jako řekneš, pokec bude u mě doma, to je možná trošku divný, ale jo, vyhrál s kámo, jedem za tebou, až to budu zdržovat. Myslel jsem si, že to bude nějaký normální meet s fanouškem, jo, nic velkýho. Ale někdo, kdo řekne 100 000krát pokec, je trošičku crazy, ale fakt to s ním byla prdel. No tady tímhle s tím jedu. Překvapil jsem ho, pak jsem se malem rozjebal na koloběžce, potkali jsme nějakou OnlyFans Instagram influencerku, která má 100 000 na Instagramu a mnohem víc takových zajímavých věcí. Jako jsme v Havířově, tam jsou kámo. Čau hoši. Čau. Co budeme teda natáčet dneska na tvůj kanál? Schovku na hřišti. Seriously. Potom, co se mi překvapil, jsme přijeli k němu domů, jeho kámoše jsme nechali před jeho barákem. Teďka oni fakt budou čekat jako před domem hodinu, jo? A potom se nám půjdu natáčet video. To je hodně based teda názor. Potom přišli jeho dva kámoši, který jsme taky překvapili. Čau. Čau. Já fakt nečekám, že tě uvidím. Pit stop. Tut. Čau. On mi dal prostě 500 papírů, který jsem měl podepsat všechny. Takže jsem tam třeba hodinu podepisoval papíry. Tady na tenhle ten všechny papíry a prostě ano. Autogramy. Ano. Tak třeba 500 listů, no, tak jdem na to. Kdyby pojde podpisy, tohle už je čtvrtý a ještě tak 496 zbývá. Potom mi ukázal prostě mrtvou sršeň, co našel. Kámo, what the fuck? On si prostě domů vzal sršeň, kterou našel na školu dělanice. Pojď. Hej, to je nice. Už jsem podepsal všechno tady tohle. Pokud vy si něco objednáte, tak vám to nedojde v takovémhle stavu, to jenom já, když to balím. Jinak to balí jako profesionálové, jo. Takže tohle je jedna věc, tohle je pro tebe. Vám jsem vzal každému taky tričko, abyste nebyli smutní, tady máte. Díky. Je to ještě lepší než Moonu v merch. Já mám Moonu v merch. Kvalitnější než Sapi Dešo. Mule, hovno. Oh, shots fired. Kupujte lidi pokaz merch. Jo, kupujte merch. Potom mi teda borci ukázali nějakou Ray OnlyFans creatorku. Jmenuje se Beatka B, tady je její Instagram. Vypadá dobře, ale nikde jsem nenašel to není OnlyFans, takže jestli ho někdo máte, tak mi to prosím pošlete. Ne, jakože ne pro mě. Ty vole, ta bebátka ví, ta bebátka ví. Potom přišli kámoši kámošů a bylo nás už asi přes 10 a nějaký holky z Havířova a začala to víc snímat dost prdel. Havířov! Havířov! Kupujte merch! Kupujte merch! Jo, kupujte! Hej, vy tady prostě máte kivadlo uprostřed. Města. To je podle mě lepší než to černý péro, co máme u nás ve městě. Kámo, já umřu. Ej, tam je vole
Martin, bacha! Čuba, kde? Vůbec to. Tak to jo, teďka už by měli rádně zaplatit tady za tohle. Ne. Od kdy děláš vlogy? Od teď dělám vlogy. Čau, já jsem pokec. Kámo, já jsem potkal hejtra v Havířově. Jsi můj hejter? Ale ne, na svůj mobil si to musíš dát, ne? A musíš to vyfotit, ale bro. To je všechno. Děkuju, že jste se zúčastnili challenge. Jestli se i vy chcete zapojit do nějakého dalšího challenge, kde možná budeme soutěžit o nějaký peníze nebo třeba o mobil nebo o něco lepšího, tak dávejte follow na Instagramu, protože tam ty soutěže budou. Čau.